Ale Solbakken má podle mě, má předpoklady být lepší než Kajerinen určitě, protože má lepší pohyb a má i to jeho, co má Kajerinen skvělý. Má i rozehrávku, má ještě to vyvezení míče, on bude cílit na to Kajerinenovo místo, ne na Lačího místo, který hraje zase trošku jinak. Když mi dáš nůž na krk, což doufám, že neuděláš, tak řeknu Slávě. 51-49 teda nakonec se přikloním, protože vždycky jsem měl, já jsem měl zase slabost poslední roky pro Slávy. A stejně jako před rokem bych řekl, že vyhraje Slávě titul, vyhrála ho Sparta, respektive Slávě si ho prohrála za mě. Takhle to už to vidím, že to je opravdu úplně naprosto vyrovnaný, ale intuitivně, čistě intuitivně, intuici mají teda ženy, se říká, ale já teďka cítím takhle, že Slávě prostě to nějak urve.